Tak jedem! Raz, tři, dva, jedna, dva! Pojedete do Tater. Ne! Dajte v grande! Vy tu máte rezerváciu, ale až na budúci rok. Snowflakes are in a klip, co? Freezing like a polar bear. I'm not sure. Co to je tohleto? Tohle? No. To sú lidi, práve. Co normální lidi? Vegetariálka. 8 celerů? Vynikající na potenci. Můj snůhla to vydrží. Si nedáš pokoj, viď? Já jsem vám říkal, že se mnou budete jako v ráji. No a jak se tam vlastně máš ty? Já? Špek a čia na hora. My jsme vlastně hor! Třeba tam potká nějakýho chlapa. Jakýho chlapa? Ta pekna. Dosiahne vrchol už v základnom tábore. Helenka potrebuje ochrániť. Musím ťa, kdyby spořádne to ochránila. Ahoj. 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 Balíme. Robá! Snowflakes are in the air, freezing like a polar bear. I'm not sure what you... Proč je Helena na horách zrovna na Vánoce? Vánoce. Pohlásil se debil. Ježiš, neříkej mu debil. Dobrý den, pane Millere. Dobrý den, doktore. Tak jsem tady. Já ho teda do svý ložnice rozhodně nepustím. No já už vůbec ne. Od zítřka vařím já. Máme se bát? Vy rozhodně. Protože jste to, co jíte. No tak proto vypadáte jako pórek. Nemůžeš čumět po babách. To víš, ženský. Ale já jsem taky ženská. No jo. A jo.